Hudba. Voilà. Najromantickejší filmový hrdina Salstedtovi, aby príste to zhudebnil a hrál na schůzích se sem. A jeho ťažká cesta. Země kouli dneska drží ve svých rukou chemie. A ne muzika, jak si snad myslíte vy. K ženskému srdcu. Teď je to geniální. Štěpáne, z tebe něco bude. V české klasike. Včera večer poštouraní, včera večer poštouraní. Si děláte blázny nebo co? Tam má být včera večer po šťourání. Ako svet prichádza o básnikov. V nedelu o 14.50 na Jojke.